Dobrý den, dámo a pánové. Já vás tady srdečně vítám. Já jsem Kateřina Kašparová, jsem mluvčí strany Svobodných občanů. A dnešní tiskovou konferenci jsme uspořádali u příležitosti vlastně volby nového předsedy. Ta volba probíhala internetem, hlasovali všichni členové Svobodných. Volba skončila o půlnoci z neděle na pondělí. A s velkou převahou hlasů zvítězil Petr Mach, kterého zde vítám. Asi vás budou zajímat čísla, takže celkem hlasovalo 574 členů. Z toho pan Petr Mach získal 377 hlasů. Druhý byl Roman Kříž s 90 hlasy. Třetí Petr Hampl s 75 hlasy. A poslední Miloslav Bednář, 32 hlasů. Všechna tato čísla vám ještě pošlu samozřejmě e-mailem. A nyní bych poprosila nově zvoleného předsedu Svobodných Petra Macha, aby představil své programové vize. Jenom technicky tento dokument vám samozřejmě také pošlu e-mailem, abyste mohli z něj čerpat. Prosím. Děkuji Kateřině Kašparové, naší tiskové mluvčí. My jsme se rozhodli uspořádat tady tu tiskovou konferenci, abychom vás informovali o výsledku té předsednické volby. Ve Svobodných se předseda a celé předsednictvo volí na dvouletý mandát, takže se těším na to, že povedu v roce 2017 také Svobodné ve volbách do poslanecké sněmovny. Jak bylo řečeno, volí se přes internet, je to tradiční volba, takové hlasování proběhlo už snad 100 uvnitř Svobodných. To hlasování probíhalo vlastně během celého uplynulého týdne, během kterého se členové mohli přes zabezpečené rozhraní přihlásit, diskutovat s kandidáty a finálně si svého kandidáta vybrat. Ten náš systém je unikátní, každý si po skončení volby může ověřit pomocí unikátního kódu, který si vygeneruje během hlasování, že jeho hlas byl započítán a zároveň, že se zajišťuje, že ta volba je tajná, že nikdo jiný zase z toho unikátního kódu nepozná, kdo jak hlasoval. Ještě k té volbě bych rád doplnil, že jsem dostal dneska ráno blahopřání e-mailové od jednoho z protikandidátů, pana Hampla, který zároveň ukončil členství ve straně Svobodných občanů, tak já od toho očekávám, že skončí takový neklid a rozpory prezentované na veřejnost a že strana Svobodných občanů bude moci opět jednotně postupovat za svým cílem. Beru to své zvolení do značné míry jako ocenění nejenom mé vize a práce, ale samozřejmě, že existují různé výhrady, ale říkám do značné míry ocenění celého stávajícího předsednictva a týmu, který se na činnosti Svobodných podílel. Jak víte, volí se i další i zbytek předsednictva, to znamená 4 místopředsedové. A už teď je jasné, že strana bude mít minimálně 2 zcela nové místopředsedy, protože stávající místopředseda Jiří Pejn, pokud vím, nekandiduje a jedno místopředsednické místo bylo uvolněné, když Tomáš Pank rezignoval a stal se lídrem Svobodných ve Zlínském kraji. Já bych chtěl vás seznámit s tím, co je má vize. Obecně moji vizi členové znají, s tou vizí byly Svobodní zakládání a já chci říct, že není důvod ani opíť uhýbat z toho, na čem jsme vždycky stáli. To je ekonomický liberalismus, silný ekonomický liberalismus a důraz na svrchovanost České republiky. Přesto jsem si dovolil pro vás vizi sformulovat na ty dvě stránky, které máte před sebou. Já jsem to nazval Česká republika svobodná, prosperující
a bezpečná. A chci tím zdůraznit to, že bezpečnost, která je teď vnímaná jako snad nejdůležitější hodnota v české společnosti, naprosto oprávněně, může být zajištěna pouze v prosperující ekonomice. Slabý stát se slabou ekonomikou nedokáže čelit vnějším hrozbám ani vnitřním hrozbám. A proto, abychom byli zemí, kde je bezpečí, které nehrozí útok ani zvenčí, ani terorismus, musíme být ekonomikou, zemí se silnou ekonomikou. A podle mého hlubokého přesvědčení jenom ekonomický liberalismus nám zajistí prosperitu a také bezpečnost. Ta naše vize je jasná, to je vize země, která má minimální nezaměstnanost, která roste vysokým tempem, kde stát se nezadlužuje, kde daně jsou nízké, kde není podnikání bráněno přílišnými regulacemi. A já chci zdůraznit, že to samozřejmě jde, že pořád má česká společnost v paměti období té takzvané první republiky, kdy Československo patřilo mezi, podle některých údajů, mezi 10 ekonomicky nejvyspělejších oblastí světa. A vzpomínáme i na konec konců 90. léta, kdy se mnoho lidí pustilo do podnikání, mělo radost z nově nabité svobody a ta míra regulací ještě a výše daní nebyla taková, také byla nezaměstnanost kolem 3%. Vidíme, že to jde i v okolních zemích, že když mají nízkou nezaměstnanost v Norsku, na Islandu, ve Švýcarsku, proč by to nemohlo takhle být i u nás? Proč jsme my mohli mít 5% DPH na potraviny, na služby v 90. letech? Proč teď to musí být 21% na potraviny 15%? Proč, když jsme hospodařili s vyrovnaným rozpočtem, proč za posledních 20 let hospodaří Česká republika s obřím deficitem? Takže my máme vizi České republiky, která má vládu, která zemi nezadlužuje. Chtěli bychom vnést omezení proti zadlužování a proti zvyšování daní do české ústavy. A nechceme mít ekonomiku, která se jenom spoléhá na dotace a kde podnikatel je vlastně pseudopodnikatel, protože jenom škemrá o dotace. Já bych k tomu ještě přidal jednu věc, kterou Svobodní zatím v programu nemají a kterou bych chtěl uvnitř strany prosadit, a to je myšlenka, že by potraviny měly být vůbec ze zdanění DPH vyjmuty. Tak vidíme, že ve Velké Británii nebo na Maltě potraviny zdaňovány nejsou, ono to má svůj jasný sociální účel, ale i ekonomický. Stát by měl přeci brát lidem peníze z kapsy až poté, co se lidé najedí a tím pádem můžou žít jako lidé a pak bychom taky nepotřebovali zavádět všelijaké elektronické evidence tržeb a došlapávat si na drobné obchůdky nebo venkovské obchůdky, když by potraviny vůbec zdanění daní z přidané hodnoty nepodléhaly a stát by bral lidem daň až z toho, co je nad rámec po té, co se zajistí pro to, aby mohli žít. Chceme tedy odbourávat všelijaké nespravedlivé a vlastně do značné míry nadbytečné regulace, ať ty, co existují, nebo ty, co se naše vláda chystá zavádět. A celé dosavadní předsednictvo a tým kolem mě připravil komunikační kampaň, kterou bych chtěl, abychom spustili, jakmile bude zvoleno nové předsednictvo. Věřím, že se s ní ztotožní a chceme průběžně komunikovat v jednotném stylu, s jednotnou grafikou, s naším logem i mimo volby vůči veřejnosti všechny naše nápady a plány, jak přivést Českou republiku k prosperitě a jak z ní udělat bezpečnou zemi. Takže řekl bych, že touto volbou končí veškeré spory o to, jestli jsme stranou založenou na svobodě a ta vize, která měla být založena na nenávisti, ta byla poražena a budeme tedy teď jednotně postupovat.
Já bych vám pro tuto chvíli poděkoval za pozornost a předám slovo Katce. Tak já vám děkuji panu předsedovi, nově zvolenému panu předsedovi Machovi za jeho vizi. A teď je samozřejmě prostor pro vaše dotazy. Opakuji, ten materiál vám má. On samozřejmě pošlu elektronickou cestu, abyste nemysleli, no, by opisovat z těch papírů. Takže je zde nějaký dotaz? Z Četka bych se ptal na tu bezpečnost. Vy jste o tom mluvil, ale mě zajímalo, jak konkrétně byste postupoval při současné migrační krizi, co byste dělali jinak než vláda. Já jsem vládu určitě chválil za to, že hlasovala proti kvótám. Podle mě kvóty, migrační kvóty bylo zoufalé a chybné řešení Evropské unie. To, za co jsem vládu už nechválil, k čemu jsem jí vyzýval, bylo, aby podala v Evropské unii žalobu na neplatnost toho rozhodnutí. Bohužel uplynula dvouměsíční lhůta, ve které to bylo možné. Já jsem dal vládě premiérovi Sobotkovi argumenty, proč považuji toto rozhodnutí za rozhodnutí, kde Evropská unie překročila svoji pravomoc. Myslím si, že terorismus v Paříži, teroristé v Belgii a jinde by měly být i důvodem k celkovému přehodnocení migrační politiky EU. Myslím si, že by bylo správné znovu otevřít to téma kvót. Česká republika by si je neměla vnutit. A to, co by se mělo dělat aktuálně. Česká republika má podle mě velmi rozumnou azylovou politiku. A my bychom se jenom měli bránit tomu, aby nám někdo vnutil nějaké společné standardy, abychom museli zvyšovat komfort nebo sociální zabezpečení žadatelů o azyl. Nebo vůbec lidí, kteří budou žít na území České republiky. Problém je přeci v tom, že Německo je lákadlem, Švédsko je lákadlem svojí přes příliš vstřícnou azylovou politikou, přes příliš vstřícnými velkorysými sociálními dávkami a tím, že samo Německo porušovalo dohody Dublinskou úmluvu a otevřelo náruč migrantům, tím způsobili Němci mnoho problémů. Takže já bych Němcům nebo Evropské unii radil, aby vzali rozum do hrsti, aby domluvili s Tureckem zřízení uprchlického zařízení, které by bylo financováno Německem nebo Evropskou unii, nebo těmi zeměmi, které mají nejvíc žádostí o azyl. A aby tam mohli být přijati všichni uprchlíci, kteří by chtěli žádat o azyl v Německu nebo v jiných státech EU. A aby žádali na dálku. A aby se tedy ušetřila ta strastiplná cesta do Evropy a abychom si ušetřili všechny možné problémy, které z toho plynou. Pokud se ukáže, že země na vnější hranici Schengenu nejsou schopni tu hranici chránit, no tak bychom měli začít chránit hranici sami. To je jediné smysluplné řešení. Takže děkuji. Doplňující dotaz, pan Weiser, nebo stačilo? Stačilo. Pan Martinek, právo? Martinek, právo, dobře. Jak si to zeptat, jestli do třeba dalších voleb plánujete nějakou spolupráci se stranou soukromníků, která by řekla, že má trochu podobný program, podobné voliče, ale díky podpoře pana Lalonky také zřejmě omezené finanční zdroje. Já jsem to vlastně chtěl zmínit i v úvodu, takže děkuji za tu otázku. Já jednám se stranou soukromníků České republiky. Konec konců my jsme s nimi pořádali na 28. října společnou akci. Už tím jsme chtěli ukázat, že máme společné programové body. A já bych si přál, abych se mi povedlo dotáhnout jednání s nimi do podoby jakési rámcové dohody a jakéhosi vzoru koaliční smlouvy pro našich 14 krajských sdružení. A chtěl bych, abychom v mnoha krajích se stranou soukromníků šli do koaliční spolupráce v krajských volbách. Zasadím se o to, jednáme o tom, že by se taková koalice mohla jmenovat Strana svobodných občanů a Strana soukromníků České republiky, nebo Svobodní a soukromníci. Není to tedy o žádném spojování stran, chceme ale nabídnout voličům našich dvou stran možnost volit na jedné kandidátce. A jak víte, v krajských volbách neexistuje
žádné znevýhodnění pro koalice ve smyslu, že by potřebovala koalice víc než 5%. Takže je to dobrá příležitost pro takovouto spolupráci a jednal jsem s panem předsedou Bayerem i s panem místopředsedou Baránkem a věřím, že najdeme shodu a že se mi povede dojednat takovou rámcovou dohodu, kterou budu moci předložit co nejdřív našemu republikovému výboru svobodných a budu si přát, aby ten ji schválil. Doplňující otázka, pan Martine, stačilo. Vidím vás jenom možná jednu větu, snad nic neprozradím, když řeknu, že pokud se nemýlím, tak pan Baránek byl první z politiků, kdo gratuloval ke znovu zvolení, ke potvrzení funkce, myslím, předseda soukromníků, takže opravdu ty programy nebo ta spolupráce, to je ta jednání probíhají a ty vztahy jsou velmi dobré se stranou soukromníků. Pane předsedo, abych vám pogratuloval taky ke zvolení, ale chtěl bych se zeptat, tady píšete, zastavíme zadlužování. Víte i z tisku, že samozřejmě přibylo kolem 20 tisíc státních a jiných úředníků, jak k tomu se postavíte? Já si myslím, že tam je takový ten největší zakopaný pes. Co s tím budete dělat? No, nás strašně mrzí, že vláda, která nastoupila po volbách v roce 2013, nesnížila, nezrušila žádné daně, nezrušila žádný z úřadů, které existují v České republice a jsou často jenom dojičem státních peněz. To, že vláda další úředníky přijímá jenom, aby posílila ten dohledový aparát státu, je pro nás samozřejmě nepřijatelné. Proto my nabízíme jinou vizi. My asi nepřesvědčíme tuto vládu, aby změnila svoji politiku, ale naše vize je naopak vytipovat si úřady, které jsou podle nás zbytečné nebo dokonce škodlivé. Ty rušit, aby občan nebyl zbytečně zatěžován byrokracií. Jako příklad jeden z mnoha, ale to by mělo být obsahem té naší komunikační strategie, kterou já bych chtěl, abychom co nejdříve spustili. Proč by měl člověk, který chce podnikat na volnou živnost, chodit pro nějaké lejstro na úřady, platit úřadu 1000 korun? Myslím, že to je volná živnost, proč prostě nemůže začít podnikat, jakmile by začal generovat zisk, platit případně státu daň. Máme vytipováno celou řadu takových zbytečností, které jenom komplikují lidem život, s těmi budeme chtít veřejnost seznamovat, tak stejné to je s tím zadlužováním. Shodou okolností, hospodářský cyklus je teď takový, že letos ekonomika podle všeho roste a stále naše vláda hospodaří s nepředstavitelným obřím deficitem 70 miliard korun. Takže my představujeme prostě úplně jinou vizi fungování státu. Pokud by nebylo zbytečných úřadů, to, co my chceme odstranit, jsou obří nespravedlivé dotace, které jsou rozdělovány ve prospěch jedněch podnikatelů na úkor ostatních živnostníků nebo občanů, kteří platí ty daně. Samozřejmě celý ten přerozdělovací aparát je hrozně drahý. Takže naše vize je nechat lidi žít, stát musí být silný v tom, aby zajišťoval to, co je nezbytné, to je na prvním místě bezpečnost a základní administrativa státu, ale to, že tato vláda vlastně jediný dotační program, jediný úřad nezrušila, je pro nás zklamáním, ale je to důvodem o to pevněji prosazovat tu naši vizi. Když se tedy dostanete do parlamentu nebo chopíte se, samozřejmě všechno plno věcí zrušíte. Samozřejmě půjdete tak, aby jste zrušili ty věci, nebo ne? Na prvním místě pro nás bude asi ústavní omezení práva státu se zadlužovat, aby politici neměli úplně volnou ruku v tom, co dělají. Aby museli vystačit s těmi daněmi, které vyberou a nemohli zadlužovat zemi na úkor budoucích daňových poplatníků, budoucích generací, to by bylo na prvním místě. Určitě bychom předstoupili s naším seznamem úřadu na zrušení a balíku nespravedlivých dotací na zrušení. Prostě budeme prosazovat naše vizi, to je celé. Aby ten volič taky věděl, že s tím dokážete
že jo, tak nějak zatočit, že jo, protože vidějí, kam to vede, že jo, 20 tisíc úředníků během dvou let nahoře, to je hodně, že jo. Každému vadí asi nespravedlivé dotace, to, že při tom státním přerozdělování se otvírá prostor pro korupci, pro to, aby si někdo nachrál. Akorát my musíme přesvědčit občany o té naší vizi, že když odstraníme zbytečné úřady, tak jedině s tím odstraníme i potenciál pro korupci. Když odstraníme nespravedlivé dotace, jenom s tím odstraníme i ten potenciál pro korupci. Zatím to vypadalo tak, že lidé věřili, že stačí jako jenom tak vyměnit politiky, ale to obří přerozdělování, ty dotace a ty úřady ponechat. My si myslíme, že to tak prostě není, že je potřeba udržet státní aparát a politiky na nějaké uzdě, aby neměli mandát úplně všemu. Takže děkujeme za vyčerpávající odpovědi. Má ještě někdo nějaký dotaz? Děkujeme, že jste přišli a děkuji Marike za snídaní. Ještě jednou gratulace samozřejmě ke zvolení. Hezký den.